Výborné. Si myslím, že kluci makali. Kdyby takhle makali možná na hřišti, tak už neměli těch budu víc. Ale bylo to dobrý, myslím si, že kvalita velice dobrá. Kluci umí hrát hokej, drtivá většina, a co neumí, tak se aspoň snaží. Golmani skvělý, Hašek druhý v druhé brance, Šindelář, takže v pohodě všechno, perfektní. Ještě se mi nestalo, že vyhráli mladí, jako nikdy. Když jsem hrával i jako hráč, i jako trenér, a tak vždycky jsme vyhráli staří. No, já jsem hrával, do 17 roku jsem hrával fotbal a hokej. A jsem hrával jako nějakou druhou nejvyšší dorosteneckou soutěž. Pak už jsem, pak samozřejmě v 17 jsem dostal smlouvu v Radišti ve fotbale a už jsem skončil. Dvakrát jsme těsně prohráli se starýma, no. Prostě staří, dejme tomu, že projevili zkušenost, hlavně umí prostě všichni bruslit a dá se říct hrát, i když nemají tak dobrou fyzičku, ale prostě ta zkušenost tam je a navíc ještě měli Broňu, který by podle mě mohl hrát ještě druhou ligu, takže bohužel nevyšlo nám to. Je to tak, no, prostě oni ještě asi to jsou tam ty rybníkové léta, kdy prostě obuli ty brusle všichni a si to prostě tady vidět. Všichni ti hráči starší prostě umí dneska bruslit a to mi chybí trošku u těch mladších, no.